Nedaleko muzeu Ferrari můžete navštívit takzvaný warm up, což je obchod se vším možným, co si dovedete vůbec představit. Jsou tady různé modely, různé pro děti záležitosti do školy. Všechno si můžete tady koupit. Ceny samozřejmě jsou přiměřené místu, lokaci Maranello. Každopádně, co musím říct, tak je tady strašlivě milý personál, který v podstatě je stále usměvavý, tak jako na Itálii to bývá. U nás se s takovým personálem moc nesetkáte v poslední době. Takže procházím celým obchodem, kde vidíte, že si můžete koupit fotografie, samolepky, ty u nás neseženete, různé modely, knížky, prostě cokoliv, co vás napadne. Finito. Okay. You would like to ask about the dryer, test dryer. Okay. So you have to talk to my coworker who is now back at the test drive desk. Ferrari. Tak bych to řekl. And on the desk itself, který je vám tady plně k dispozici.